Zdar, tady Staroida, vítám u druhé verze videa o 50 sirotcích, který chceme nebo nechceme přijmout. Tak jdem na to. Proč druhá verze? Protože jsem včera natočil první verzi, tady vidíte z toho nějaký záběry. Bylo dobrý, že jsem si zašel do přírody, takže byste nemuseli na mě koukat tady v autě, ale dneska se mi to už nechce dělat. A už když jsem ho dotočil a procházel jsem si ho, tak jsem zjistil, že to prostě není dobrý, jo? Že tam tak nějak zase jako plácám. Prostě jsem čekal na dnešek, kdy se to celé prostě ještě úplně přetočilo ještě znova a vyjasnilo. Jo? Jde o to, že prostě tohle téma teďka řeší všichni, já nevím, tak všichni, no. Ale prostě je to zase úplně velký, obrovský téma. Jakoby v té naší české bublině. Ale vlastně dotýká se to takového tématu nebo takového hlavního příběhu lidstva současného západního světa, jo? Že to je prostě uprchlíci a rozpolcení společnosti a humanismus a islám a tyhle všechny věci dohromady, to, co už tady máme prostě takovou dobu a teď je to zase další jakoby iterace tohohle příběhu a proto se k tomu všichni vyjadřujou a já se k tomu taky vyjádřím. Začneme tím krátce o co jde, pak si proberem všechny kritické body celé té aféry a na konci řeknu nějaký můj názor z toho, který ani není tak o tom, jestli přijímat ty děti nebo ne, ale prostě o čem to celé takhle je a jaký z toho si můžu vzít po naučení. Myslím si, že to je docela zajímavý, takže si počkejte až do konce. Snad to bude rychlý. Znáte mě. Tak, o co teda jde? Jde o to, že někdy teďka v průběhu tohohle týdne, ani nevím, kdy to přesně bylo, tak europoslankyně za Lidovce Šojdrová přišla jakoby s nápadem, nevím, jak se to objevilo přesně, jestli nějaká tiskovka nebo někde, že bychom mohli přijmout 50 syrských sirotků z řeckých táborů prchlických, no prostě, že to jsou sirotci, že bychom je takhle mohli přijmout. A vlastně rozpoutalo se to tak nějak nejvíc tím, že jak na to zareagoval Babiš, protože se ho na to někdo zeptal, někde na nějaký vězní cestě nebo něco takový, na nějaký taký random situaci, a on prostě úplně hned radikálně řekl, že ne, že máme své sirotky, o kterých se máme starat a že prostě nikoho nevezmeme. A pak to vybouchlo celý, jo. Já jsem včera mluvil víc o tom, co se jako dělo nějaký terace toho, ale to je vlastně jedno, protože teď se k tomu vyjadřují úplně všichni. Opozice musí být v opozici, jo, Okamura, Jakl a tyhle ty jsou zase jakoby na straně toho Babiše. Dneska se to řešilo v poslanecký sněmovně, prostě teď se blíží komunální volby teď a šíří se kolem toho spousta jakoby informací a jakoby dá se na to nahlížet z různých stran. A Šojdrová byla někde prostě v televizi a další si k tomu vyjadřujou. Dokonce i starý Mrzou to řešil na rádiu Zeitung a z toho mám nějaký vlastně taky input zajímavý. A to tady nemám, tak snad se na to vzpomenu. Takže prostě se k tomu vyjadřovali úplně prostě všichni. Jo. A jak to dopadne, to ještě uvidíme. No. Tak to hned zítra to zase bude další dějství a tak dále a tak dále. Takže tady mám tu situaci 50 syrských sirotků, takhle to bylo řečený, k tomu se netka dostanem, který jakoby bychom mohli přijmout z těch řeckých táborů a tak jo. Teď jsem chtěl říct nějaký detail, ale k tomu se ještě dostanu. Začneme těma sirotkama, jo, že to jsou teda sirotci, ale hned se začalo řešit to, kolik jim vlastně je, jo. Že vlastně to nejsou sirotci, to si člověk představí nějaký mimina, který prostě jsou opuštěný breči, protože nemají rodiče. Ale oni to jsou vlastně teenageři, podle toho, co oni o sobě říkají, ve věku 10 až 17 let. Takže jsou takhle starý, to sama řekla pak i ta Šojdrová, jo, takže jakoby tady jako se nedá úplně hejtovat, že by to nějak zamlčovala, ale řekla sirotci, což má prostě úplně nějaký konotace, a když se začal řešit ten věk, tak ona to hned upřesnila, že jo, že prostě jsou takhle starý a že kdybychom chtěli mladší, tak se dá i do Libie, prostě v Libii, že jsou taky sirotci, kteří jsou fakt v tomhletom kojeneckém věku a tak. To je jedna věc, že teda jsou takhle starý, ale druhá věc ještě je to, že není šance, jak zjistit, jak jsou opravdu starý, jo. A ukázalo se v různých jakoby v statistikách a prostě pak, když se to dál nějak řešilo v různých zemích, já jsem bych věděl konkrétně, ale teď si to nevybavuju. Ale že velká část těch mladých lidí, těch mladých mužů migrujících, který prostě tvrdí, že jsou mladší nebo mají i třeba doklady nějakých jakoby mladších příbuzných nebo nějakých mrtvých dětí a tvrdí, že jsou mladší, než jsou, protože se s nima nějak jinak potom zachází, jo. A to procento těch je údajně docela velký, jo, v nějakých situacích. Takže to je ten další problém s tím, že to za prvý jsou takhle starý a ještě navíc můžou být ještě starší, jo. A takovýhle, to už jsou jakoby dospělí lidi, dá se říct, už jsou vychovaní, už mají tu kulturu v sobě a tak, jo. Další věc, to se řeší, že to nejsou sirotci, ale jsou to nějaký ne
nějaký anglický slovo, že to jsou děti, které nemají v tom táboře rodiče. Jo, že se neví, kde jsou jejich rodiče. Jo, a nejde to nějak dokázat, neví svojich příbuzných. Jo, takže když Šojdrová řekla, že to jsou siroci a Válková jí to vyčetla v nějak někde, kde to byla v České televizi. Tak to je prostě určitě dobrá kritika, protože prostě ten status tam je nějaký jiný. Jo. Potom, jak se to dál řeší, jaký to má další dopady, tak to zas tak není tak zásadní věc. Ale prostě nejsou to přímo siroci, že by bylo jasné, že jsou navždycky samotní a vždycky budou. Ale prostě se neví o těch rodičích jejich nic a dostali se do těch táborů prostě bez těch svých rodičů. Tak. Další věc, co se řeší, je, že to je vlastně kampaň teďka před volbama, což tak strašně jakoby působí. Nenadarmo tomu Pavel Stigur Novák řekl, že to je vlastně litium číslo 2. Jo, prostě nějaký takový virtuální téma, bublina, která prostě najednou se omlací všem o hlavu a těží se z toho body. Důležitá věc ale je potřeba říct, co dneska říkal právě poslanecký sněmovně Jurečka od Lidovců, tak se tomu snad dá věřit, že Šojdrová tohle téma už vytáhla v květnu před prázdninama vlastně a ona sama po těch táborech jezdí prostě od jara někde a má o tom docela přehled, ale na Zdechovskýho asi nemá, ten jezdí ještě víc. A už tehdy jakoby s tím nápadem údajně přišla a už to řešila někdy v květnu s Metnarem, s ministrem vnitra, aby to prostě celý bylo v souladu s tou naší politikou přijímání prostě uprchlíků, fakt uprchlíků, ne migrantů, ale těch, kteří utíkají před hrozbou prostě z války nebo na základě přesvědčení, náboženství a tak. Jo, takže prostě to, že je to kampaň, zase to začal teďka řešit, no, to je prostě takový diskutabilní, jo. Říká, zase to řekl ten Jurečka, že kampaň se z toho stala v tu chvíli, kdy prostě Babiš až tak jako hystericky zareagoval prostě tak radikálně a totálně to smet ze stolu bez nějaký diskuze o tom, jo. Takže rozhodně teď už toho ta kampaň jakoby je, teď už to, jakoby o tom mluví všichni, ale jako přesvědčí to někoho o něčem, jo. Zase ta diskuze tak jakoby rozmělňuje, nevím, jo. Záleží, jak moc kdo má nějak hluboký informace o tom, jo. Vlastně to, co tady budu já říkat, jsou dost velký detaily. A kdo ví, na jakou úroveň to lidi znají, jo. To, o čem, když o tom mluvil na streamu Pavel Novák, tak vlastně o tom moc nic nevěděl. Bylo jasný z toho, jak se k tomu vyjadřoval, to samý ten starý Mrzout, jo, na rádiu Zeitung. Takže prostě ty detaily tam jsou fakt důležitý, no. Další věc. Vinton. Je tam v tomhle celém je dost takový silný argument, že vzpomeňte si na Vintonovi děti, že ten taky zachránil prostě nějaký naše děti, odvezl do Británie a tak, zachránil je před nacistama a tak. Takže jakoby to je za argument, ale zároveň jakoby to zaznělo u toho starého Mrzouta, to říkal tam jeden volající, že ho štve, jak prostě ty lidi toto jako řešej, tak to vypadá skoro jako, že si honí nad tím nějaký své ego, že chtějí být takový druhý Vintonové. I do té kampaně se přímo zapojují Vintonovi děti a vyjadřují se nějak k tomu. Tak to je taková zajímavá prostě jakoby otočka, taková historická paralela, která k tomu dává správně takový mediální koření. Jo. Tu Šojdrovou z toho úplně nepodezírám, že by to takhle dělala, jo, jelikož se tomu tématu řeší díl, ale spíš tam je nějaký jiný motiv, který mu se ještě dostaneme. Další věc, co vytýkala, už jsem to zmínil, je to hraní na city, co vytýkala ta Válková Šojdrový někde v České televizi, když byli spolu. Že prostě použila ten pojem sirotci. Jo, a že to vnesla do toho prostoru takhle jenom na základě nějaký jaký krátký mediální zprávy. A to psal dobře i ve svém blogu teďka Zdechovský, že prostě místo tohodle, ale tam měl přijít nějaký racionálně postavený projekt, který má jasný kontury, protože přijmout jakýkoliv uprchlíky a ještě takhle ty děti, tak prostě to je složitá věc, jo, protože prostě co je to přijetí, jak je ten azylový proces, jak si ty lidi vybereme, jo, čím jsme si projít a tak. Teď my jsme zatím nikoho ani nepřijali, takže ani jsme si neprošli tuto cestu, že jo, tak my vlastně, jakoby jsou na to procedury nastavený, jo, ale prostě má to být nějaký reálnej, kdyby to bylo prostě aspoň parametrizovaný, jak se bude postupovat, nemusí to být jako super jako projekt, ale prostě říct, jaký body budou. A nejen takhle vystřelit 50 sirotků, jo, to je fakt jakoby hraní na city. A pak už je otázka, co bylo tou motivací, jo, protože prostě to tak bylo, jo. A to mělo pomoct té hlavní motivace. Další věc, s kterou se operuje, je právě to přijetí, co to znamená, těch uprchlíků, protože si to lidi mílejí s adopcí, jo. A kolem toho se točí další jakoby vyjádření, jo. Že tohle přijetí, že to není adopce, jo. To je přijetí, jako když přijmete jakýkoliv uprchlíky v rámci azylového řízení. A oni zůstanou v tomhletom statusu. A pak můžou třeba žádat o nějaký český občanství. No, není to rozhodně adopce, že by ty děti si takhle ty lidi vzali, jo. A to nikdo asi nikdy ani netvrdil. Ale
hodně těch, co jsou proti tomu, to používá jako argument, že nemůžeme adoptovat takhle ty děti. Za prvý to je proti syrským zákonům, to říkala ta Filipi, ta velvyslankyně tam, jo, že nemůžeš adoptovat takhle ty děti, to ani nejde, a to ani nikdy nikomu nešlo. Jo. A to se hnedka, takže to je ono, a to se hnedka stáčí k tématu českých sirotků, do kterých se jakoby navez babi, že řekl, máme tady svoje sirotky, o kterých se staráme. A lidi říkají, máme děti v dětských domovech a v Klukáncích, který prostě potřeba se o ně postarat. Ale tady jde o to, že kdyby právě přišli sem tyhle ty děti syrský, nebo mládež, jo, nebo mladý, tak oni jakoby skončí v tom statusu těch jako dětí v těch dětských domovech v nějakém zařízení. To není jako, že by byla adopce. A to, co se řeší s těma dětma v těch našich zařízeních, tak tam se už řeší ta adopce právě. Jo, o ně už je postaraný, stát se o ně stará. To zase jsem slyšel někde nějaké vyjádření, nějaký prostě ženský z tohohle oboru, z nějaký správní rady nebo z něčeho, že prostě všichni ty děti v těch domovech, kterých je stovky nějaký nebo těch sirotků, že prostě že jsou jako o ně postaraný. Takže když babi říká, musíme se o ně postarat, tak my se o ně už staráme, to normálně funguje, jo. Takže to zase je taky jeho taková otočka, která je prostě jenom zase nějaká emotivní citová nebo prostě taková nepodložená populistická, no. A poslední věc, která se dotýká toho hlavního motivu, je právě to, že to snad to, co tomu vytýkal Ovčáček, který nazval Šoudrovou morální zrůdou, a nějaký další se toho ještě dotkli, že vlastně ten motiv tam je takový, že to takhle zadníma vrátkama se k nám chce jakoby vtlačit to téma té migrace. My jsme řekli, migranty nechceme, jako my jako stát asi. A tohle je prostě takovou tou citovou vydírací cestou, jak sem dostat vlastně ty migranty, tu politiku EU, tu Merkelovou, která prostě chce tady zničit Evropu tím, že sem dostane migranty a tak. Jo. To je ta jakoby konspirační jako ještě otočka nad tím. Ale prostě, že sem takhle protlačit jakoby to téma, změnit možná náladu té společnosti. Jo. Takže tam může být ten motiv a já mu docela věřím. A tím se dostáváme k tomu závěru. Jsem rád, že to takhle ta Šodrová vynesla, jo, že se tohle stalo. Protože to přesně dělá to, co, o čem se to mluví, nebo dělá to dvě věci, k tomu druhý řeknu zápětí, ale že opravdu si myslím, že šlo o to, jakoby sem dostal to téma nějak, jakoby zlomit takovou ten strach nebo takovou tu bariéru, co už teď lidi mají natlačenou i od těch politiků, že prostě ne a víc se o tom nebavit. Protože tohle jde skrz, jo, hele, tady máme děti sirotci, který si hned člověk představí malý děti, jo, mimina. A skrz to vlastně tu debatu posunout jakoby někam dál, jo. Tady ten, jo, trochu se vrátit k tomu, jak to chce dělat třeba ta Evropská unie, k nějakému tomu humanismu a tak. Jo, třeba ty argumenty, co tam zaznívají, je, že vlastně tenhle program přijetí těch dětí řeší i další země, tím se inspirovala ta Šojdrová, jo, to jsem mohl říct už dřív, ale že prostě i jiný země v Evropské unii takhle jakoby přijímají tyhle sirotky, Británie přijímala 350, Vemte si, Británie, kde jsou už teď problémy prostě s muslimama, tak stejně jakoby přijmou další, no tak někdo to vidí jako totální šílenost. Ale prostě ty země to dělají, protože se o ty děti nějakým způsobem jako chtějí postarat, protože to vidějí jako něco i důležitějšího než prostě jiný typ asi uprchlíku nebo tak. No. Takže jsem rád, že to ta Šojdrová takhle jakoby, tohle, že se to takhle jakoby stalo, protože to fakt před tu diskuzi posouvá někam jinam, jo. Jediný, co je blbý, že to dala tímhletím způsobem, ale možná díky tomu to zafungovalo, že nepoložila na stůl reálný projekt, ale že to takhle hnala přes ty city. To je prostě blbý, no. Ale co se mně právě na tomhle líbí, že se tohle stalo. Ten druhý efekt je nejenom, že jsem jakoby dostala to téma migrace nějak skrz ten už až hysterický odpor lidí, ale že vlastně se o tom začala víc dost racionální diskuze. Jo. I ty politici sami chtějí mít jakoby skutečné informace, pojďme si to rozhodnout, vybízejí se politici navzájem, pojďme jakoby postupovat podle našich platných zákonů, podle nějakého azylového řízení. Šojdrová vysvětluje, jak jsou starý ty děti, řeší se to téma, jestli adopce osvojení, co to vlastně reálně znamená, víme, jak se k tomu staví třeba ten syrský stát, že najednou tím veřejným prostorem té diskuzi, protože prostě o tom, jestli přijmou děti nebo ne, to je vlastně vyřešená otázka, protože asi jako jo. A najednou se všichni baví o těch detailech, protože na těch se to dá jakoby zachránit. Jo, já nemám nic proti dětem, přijal bych je, ale já potřebuji vědět, který. A zase bezpečnost. A teď tam jsou přece ty teenageři. A teď oni tvrdí, že jsou jakoby teenageři, ale přitom jsou tyhle ty statistiky.
že se za to vydává jenom. Jo, že najednou ta diskuze je dost jako racionální. Možná je to zase nějaká moje bublina, že tyhle ty argumenty jakoby přijímám, vnímám, ale prostě takhle to je. Dobře, o tom fakt psal ten Zdechovský, link vám dám do popisku, na ten jeho blog, kde o tom píše, jako on má s tím zkušenost a přesně říká taky, ten projekt je jakoby super, nebo ten nápad je dobrý, ale prostě musí mít reální kontury. A pojďme spíš odmítat konkrétně nějaký problematický lidi a ne ten nápad, je, nápad jako takový, no. Takže jsem strašně rád, že se ta diskuse dostala do téhle roviny. To je vlastně to jediné, o co mi vždycky jakoby jde v těle těch tématech. Jo? Mě vadí ty zkratky populistické, dezinformace, demagogie, konspirace a tyhle ty věci. Ty zjednodušený černobílý řešení, které prostě jsou jenom prostě do těch médií a do tady našich nějakých komentářů pod videama, ale není to ten reálný svět, ten reálná situace, co se řeší. Jo? Ať už ta politická nebo jakákoliv jiná další. No? Takže uvidíme, jak se to dál vyvine, protože už teďka máme tady dost těch podkladů a teď jestli to někdo se toho podří, toho tématu, tak se to může dostat fakt až do té definice těch reálných pravidel, jak by se to celý probíhalo a možná nakonec přijmeme těch 50 uprchlíků, no, těch, jakoby sirotků, těch dětí bez rodičů, který kdo ví, jak jsou starý, no. Já jsem vlastně neřekl, jestli bych je přijal nebo ne, takže to máte takový jako dárek nakonec. Já jsem obecně pro přijímání jakoby těch válečných fakt uprchlíků, ne migrantů, ale uprchlíků, jo, že jakoby mají právo na ten a máme takovýhle pravidla, takže bych to neměl nějakou takovou tu nulovou ani jednoho migranta, to se mě prostě nelíbí, jo. Takže prostě to se vztahuje i potom na tyhle teenagery a děti. Jo, to jsem říkal v tom včera videu, tak to můžete mít ještě dárek druhej, protože se říká, jak vůbec tyhle lidi přijmout, jo, a jak je integrovat, tak jenom ve zkratce. Já si myslím, že když by tady chtěl někdo fakt žít a získat český občanství, nějaká rodina třeba syrská nebo lidi, měli by přijít do nějakého města, protože stejně jsem se je rozpustit do měst, tak by měli vystoupit před obyvatelama toho města na nějakým veřejným fóru, představit se, říct, jakoby, kdo jsou, jaký mají pozadí a jakoby dát najevo, že tam fakt chtějí žít. Jo? Aby to nebylo, jakoby, že by se přesunuli jen do nějakého geta a nikdy se nedostal na veřejnost. Ale aby ty lidi měli šanci je poznat a přijmout nějakým způsobem. A co se týče těch dětí, ať už malých nebo starších, tak asi rodků, jakoby bez rodičů, tak určitě to už zaznělo v těch diskuzích, tak je držet nějakým způsobem pohromadě, aby byli mezi svýma, dá se říct, i vrstevníkama. Ale když už bych dělal tuto integraci, přímo třeba těle dětí, tak bych to dělal ve spolupráci s tou českomuslimskou komunitou, protože ty děti, pokud by tady byly díl, tak stejně jako nepřijmou jen tak naši kulturu, to byste museli zlomit prostě, jo, převychovat, zvláště starší, to prostě je vlastně drsný čin proti nim. Vemte si, jak se oni musí cítit, ty děti, když je takhle, to byl jeden z těch argumentů taky, no, tak jsem mu neřekl. Že vlastně vy vytrháváte ty děti z jejich kultury a přenášíte je někam jinam, i když by to bylo jenom dočasný. Jo. Takže bych je právě dal, aby to bylo ve spolupráci s tou českomuslimskou komunitou, protože prostě ten islám z nich jako nevytepete, tak je lepší je nějakým způsobem umírnit pomocí těch našich, asi jsou teda jakoby umírněný ty naše muslimové, a tím to nějakým způsobem dostat do roviny. No. Tohle jsem víc rozebral v tom včerejším videu, ale na to není. To už čas zapomněl. Tak jo, to by bylo všechno. Díky za dokoukání. Napište mi komentář, co si o tom myslíte. Dostali jste podle mě dost informací. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. A v outro budete mít včerejší outro. Ať to je takový jako efektní. Tak, čau. Tady není listí, super. Tak do outra jenom můžu se zmínit, proč jsem tady zalet do nějakého lesa. Já tady kde parkuju na Hloubětíně, tak jsem si všiml, že tady jakoby parčí, občas tady projíždím. Já jsem rád takovýhle explorer těch míst, pražských takových urban džunglí, tak jsem se tady šel projít a zkusil najít nějaké místo, kde se to dá natočit a snad se to podařilo. No. Takže tak.